A jdeme na to. Pak mi to pošli, když tak. Mám teďka zapnutý nahrávání. Tak, já se ještě jenom omlouvám za technické komplikace, stále to vylaďujeme. Michala Majzlíka asi nemusí moc představovat. Zkrátka je to takový kontroverzní trader, kterýho si myslím, že hodně lidí zná. A Míša se samozřejmě asi představí pro toho, kdyby tady někdo byl, kdo ho prostě jakoby nezná, nebo nějakým způsobem nepřišel s tebou do styku. Tak se když tak představ ještě jednou. Tak už po druhé, mám to na plán nacvičený. Tak já zdravím všechny tady na Zoom, ještě se omlouváme za ty komplikace. Moje jméno je Michal Majzlík, je mi 24 let a vystudoval jsem polygrafii, studoval jsem jazykovou školu, kterou jsem přerušil a pak jsem odjel do Holandska za chechtákama, takže tam jsem měl zarábat peněze. A co bych tak řekl, hrál jsem 8 let fotbal za SK Sigma Olomouc, dělal jsem bojový umění taekwondo, hrál jsem šipky na holandské úrovni, takže jsem jezdil na turnaje, pak jsem se připravoval na stage na bodybuilding a pak jsem skočil do krypta. To je můj příběh, asi takhle ve zkratce. Ty jsi s kryptoměrami začínal roku 2017, viď? 2017 na začátku, když jsem ještě se připravoval na stage, tak člověk a má, když takhle se věnuje kulturistice, tak podporuje to malinko a chce být ten největší a nejlepší, takže mu malinko hrabe. Tak možná proto mají dřív se mnou zkušenosti lidí, jako, a že jsem byl agresivní a tak dále, ale tak to už dávno není. Takže možná takhle si mě lidi pamatujou, nebo měli nějaké dřív narážky na VIP skupinu, protože dřív to bylo, jako tak, když řeknu, hrozný. Vyhledával jsem malé coiny, pump and dump to bylo, pak jsem si řekl, že v kryptu nechci být asi měsíc, dva, ale že tady chci být a dělat to kvalitně, tak jsem změnil malinko hru. No a teďko všechno šlape. Co ty si myslíš o kryptoměnách jako takových? Dívej, krypto tady bude, dívej, my už nebudeme takhle používat asi černobílé telefony, černobílé televize a faxy posílat, takže ty peníze jednou vymizí jako papírový, jako takový. A dřív se používaly nějaké dukáty, zlato a tak dále, poklady. Pak se to převedlo všechno na nějaké karty, že? Takže už prostě bezkontaktně píp. A to krypto je jakoby další generace, podle mého názoru, co tady prostě bude. Jsme pořád někde v začátku celé stage, takže věřím, že kdo teďka skočil do krypta, investoval a být nějaké malé částky, tak věřím tomu, že jednou se bude mít dobře. Teď tě něco vypadlo. No tam někdo shareoval screen. Asi chtěl být taky slavný. Někdo chtěl ukázat asi něco, co tam má. OK. Ty jsi vlastně kupoval Bitcoin někde na $1000, že jo? Nebo 12, co jsi říkal? No jak už jsem zmiňoval, tak jak mě nešlo slyšet, tak jsem kupoval Bitcoin asi na 1300, 1200. Já jsem ho viděl asi od $900 a říkal jsem si, že to nějak pořád roste, že to není možné, tak jsem ho koupil. Pak vyletěl na 1600 a říkal jsem si, že je opravdu jednoduché prostě nakoupit krypto a jenom čekat, hodlovat a že to prostě vydělá peníze samo. Pak přišla korekce, vím, že dřív Coinbase spadl, takže Bitcoin práskl ze $1600 nějakých 900 nebo 1100. Tak panicky mě to tam pípalo, tak si říkám, je nováček v kryptu, si říkám, tyhle, co se děje, tak jsem to prodal. Pak jsem ho kupoval na topu. To se prostě děje normálně a každý začátečník to prostě takhle dělal, že ty chyby kup nahoře, prodej dole, ty emoce tam prostě jsou, ty emoce tady budou a ještě pár let asi ty emoce budou, no. Ty vlastně si říkal, že jsi skalper, že v tuto chvíli skalpuješ, jinak obchoduješ swing trading, můžeš tomu něco říct? Ano, tak já můžu říct, že mám asi nejsilnější skalpy, v čem si hodně věřím, takže nechat natáhnout ten obchod na 2-3-4 týdny, rád beru ty dna, takže jsem takový deep trader. A když ostatní prodávají, tak já si nakoupím ty jejich mince a nechám to natáhnout, většinou rozděluju targety, takže dejme tomu 25-50, 25 pozice, někdy 50-50, někdy jdu na hulvát a přímo kilo a tam to zavřu. Zase záleží podle času. Day tradingu se taky věnuju, ale nemám moc času a teďka pokud to sleduje Marian Horňák, tak a ten ví, že teďka skalpujeme, takže to jsou minutové obchody, sledujeme prostě, máme tady třeba 50 grafů a sledujeme na minutových svíčkách, jak blázní třeba Bitcoin a tak. Takže teďka se věnuju skalpu a
dřív to nešlo, dřív jsem měl katastrofální úspěšnost a můžu říct, že jsem něco změnil malinko zase ve strategii zachovat tu chladnou hlavu, nedívat se na ty emoce, protože v tom skalpu ty emoce jsou. No a teďka můžu říct, že jsem měl za poslední 3-4 dny nějakých 12 obchodů, 10-12 obchodů, měl jsem nějakých 9 OK nebo 10 OK a 2 nebo 3 byly KO, takže nano jsem si zaobchodoval IOTU, NIO, na skalpy všechno, takže... Jo, ty Kde skalpujete na těch minutový grafek? Protože přece jenom na trzích není tak vysoká likvidita, aby ty svíčky minutový byly čistý. Mm-hmm. A hlavně vidím, druhý problém jsou poplatky, že jo, na minutových grafech. Hele, tak já to dělám na Binance. Na Binanceu buď minutky, trojky nebo pětky, teďka jsem měl fakt pětky IOTU nano včera předevčírem, když vlastně jsem sdílel graf na TradingView a tak dále. A pak vyšly ty novinky od IOTY, takže ta IOTA práska, tak jsem si to zaskalpoval nano taktéž, NIO. Teď se mi líbí skalp, protože co chcete dělat v tajtom bear marketu? Hodlovat? Kdo hodluje v tajtom bear marketu? Je v mínusu, takže teď jedině pokud chcete znásobit nějaký BTC mince, tak musíte skalpovat. Nic jiného asi nefunguje. No, teď je vidět ta volatilita, že je nižší, že jo, na kryptoměnách, na altcoinech celkově. Jo, myslím si, že tam nějaký coin určitě vylítne, vždycky nějaký coin vylítne, jako vždycky to tak funguje, ale ta volatilita je dost nižší, než byla například v listopadu, v prosinci, v lednu. Já myslím, že na těch altcoinech ani nějaký extrémní procent v tuto chvíli jsem prostě nevezal. No. 10% už je ideální stav. No. Jako 5-10% na skal, pokud tam člověk jde s nějakou částkou, tak si myslím, že je fajn. A jako co teďka k tomu trhu, tak je prostě nuda. Já se nudím, protože to nejde nahoru dolů. Je to tak pomaličkej sell, že už mě to samotného štve, že se tady tohle děje, že to pomaličku tak sekají všechno. Nejradši bych byl, aby to prostě buď to prásko dolů, a pak to zase vyletělo nahoru, nebo až to letí nahoru, že? Protože tady tohle pomaličky sekání toho trhu a jak velcí hráči připlují do marketu a začnou vypouštět nějaké zprávy, tak to je šílená manipulace. Telegramové skupiny, jak jsi zmiňoval, chtou prostě Bitcoin dostat na 3000, na 4, tak to prostě půjde, že tam? No jasně. Já jsem to přesně vysvětloval na tom streamu včera, prostě tam je to nějaký filtr a ty privátní skupiny, jakmile budou dávat prostě do Telegramu, že Bitcoin spadne, do toho přijdou nějaký špatný zprávy, tak to prostě spadne. Protože lidi začnou panicky prodávat, že jo? Přesně tak. A tady tohle všechno v podstatě udělali lidi. Ti nováči, co kupovali Bitcoin na 17, 18, 19, 20 tisíci, tak pak neudrželi prostě weak hands, tak to všechno vyhodili, že? A jako ten pád byl extrémní, z 20 tisíc na 6 tisíc, upřímně jsem nic takového nečekal, ale sebral jsem si Bitcoin na 6,5. Když jsem měl chvílema bobky, říkám, ty vody, krypto tady prostě musí být, jako, oni to fakt chcou se sekat až na 2 nebo na 3 tisíce a chvílema jsem přemýšlel, říkám, tyjo, bude to tady, ale aby to fakt nešlo ještě níž. Takže... Jaký máš názor teďka na Bitcoin? Půjde níž, nebo jsme teďka už na trendovou čáru, úplně to nahoru? Počkej, já se pojďám na graf. Hele, teď je 10,5. Ty, jako co tam vidím na těch čtyřkách, tak je tam nějaký obří head and shoulder obrácený, takže pokud se tady tahle jak kdyby struktura dokončí a BTC dostane se zpátky na těch 11, dejme tomu 9, přijde tam ten break, tak vím, že nebo mohli bychom letět výš, ale pokud zase vyjdou nějaké zprávy, lidi to budou chtít sesekat, ty, ale nevíš, co se tam stane, že jestli nějaký ten Ahmed v Arábii tyhle prodá fabriku, řekne, já to chci ještě sesekat níž, nebo víš co, já nechci kupovat Bitcoin za 10,5, tak to prostě sesekáme se Shaharadmadem a Ahmedem, tak to prostě půjde dolů, že? A ty s tím nic nenaděláš. Přesně tak. A jaký je teda tvůj odhad teďka v tuto chvíli? Kdyby si měl říct opravdu dolů nebo nahoru? Ty, tak ten odhad bych si asi nechal pro skupinu. Ne, jako ten odhad, dívej, už se blížíme k té trendovce, té už se tam hodně schýluje k tomu, že spíš to stojí, začíná se to kulatět, jako myslím si, že už neuvidíme Bitcoin na 6, myslím si, že už neuvidíme Bitcoin na 8 a půjde brzy break na nějakých 12, 13. Já jsem vyhlásil soutěž ve skupině o jeden Bitcoin, a jaká bude cena zítra, tak jsem zvědavý, no, kdo to chytne. A Bitcoin, počkej, to bylo o minci, já jsem koupil minci o Bitcoin minci. Ono stojí snad nějaký 100 korun na AliExpressu, ne? No však jasný, 100 korun. Dneska jsem dal jednu Tatérovi, zaplatil jsem za kérku Bitcoinem, takže pohodička.
Já mám podobný názor. Já myslím, že teďka bude retestovat tu trendovou čáru, která je na denním grafu. A začíná se tam kulačit směrem nahoru, no. Jako jo, dívej, už lížeme, dá se říct, tu resistance trendovku, takže ono fakt stačí, aby pár lidí se domluvilo a vyhouplo ty shortaře na bitvě, co to tam mají, a prostě poletí to nahoru, že? Nebo tam může přijít nějaká zase špatná news, protože většinou je takový ticho před bouří a v tomhle tichu je ten market tak citlivý, že pokud vyjde nějaká news, že zase Bitcoin je hrozný, Bitcoin je shit, tak prostě to půjde dolů, že lidi by zase budou zmatkovat. Ale na 6 tisíc, když se dívám na ten odraz, prostě jaký byl na 6 tisících, tak říkám si, že už asi na 6 tisíc ho nechytneme. Jo, hlavně když si vezmeme, jaký pohyb následoval z té 20 na tu 6, tak to bylo doprovázený šílenými zprávami skoro obden. A pokud bychom chtěli teďka z těch 11 nebo z 10, třeba na 2, tak to, co musí přijít, je apokalypsa. Jako je zase pravda, jako když se podívám na ten graf, tak Bitcoin má strašně jako těžkou, bude mít těžkou situaci prolomit vůbec těch 12, 13, 13. To bude fakt problém pro něho, protože tam je tolik potvrzení toho supportu a tam to bude muset se zvednout ty objemy, to volume se bude prostě muset našponovat a bude to muset propálit, jinak ten Bitcoin se tam bude takhle, je možný odsasit klidně týdny, že? V té zóně. Jaký máš názor na Čínu? Ohledně Bitcoinu. Čína má nejvíc Bitcoinu, prostě Čína manipuluje s Bitcoinem, že? Takže Čína, jako Číňani jsou chytří lidé a oni si uvědomují tady ten potenciál, takže myslím si, že už si někteří nakoupili. Chyběl mi právě ten tvrdý odraz od Bitcoinu, když opravdu padal z těch 12 tisíc, letěl pomaličku dolů, pak byl tvrdý sell a říkal si, že prostě tam chybí ten tvrdý odraz. Konečně jsme se dočkali na 6 tisících toho tvrdého odrazu a já jsem sledoval na minutkách, takže jsem v tom byl dost detailně a jo, teďka to je pozitivnější, 10,5, v podstatě drží se podle plánu to, co, jak jsem připravil ten graf, takže jde podle toho. A my se dost shodujeme takhle v těch grafech, my máme hodně podobný grafy, my jsme napojeni. Ty opisuješ nebo já opisuju? Jak vypadá tvůj den? Přeci jenom obchoduješ 14 hodin denně, že jo? Nebo 16 už nějaký rok. Tak jak vypadá tvůj den, když se probudíš a jdeš prostě k těm grafům? Ráno vstanu, a přítelkyně jde do práce, já vstanu v 6.30, jdu rozhýbat to své tlusté tělo, které mi krypto prostě způsobilo. Kryptobupek. A jdu běhat v zimě minus 12, minus 15, prostě rozběhám se, nasadím kuklu, a lidi se na mě koukají, jako že si sem nevykradl nějakou pekárnu. Běhám 20-30 minutek, protože v té zimě to je šílený, a pak sednu ke grafům, a podívám se, co se řešilo ve skupině, natočím video na technickou analýzu, abych jim pomohl těm lidem v podstatě, na co se mají připravit, na co ne, nějakou analýzu na Bitcoinu. To je taková většinou show analýza a pak se podívám na celý trh, pak mám studenty na grafy, jedna versus jedna a pak traduju nebo se dívám, píšu si s lidma a hodně práce okolo té VIP skupiny, no, takže práce. Kolik uděláš obchodu tak za týden celkově teďka? Bylo období, že třeba jsem udělal 2-3 a teďka je čas, nebo spíš mě začal bavit ten. Když je člověk demotivovaný, opravdu špatně naladěný a má špatné obchody a neúspěšný, tak nechce tradovat, má prostě strach. A ta psychika mu říká, hele, nechceš ztratit ještě víc, ale to jsem měl právě to období zhruba 3 týdny zpátky, když jsem skalpoval Bitcoin a tam jsem měl hodně špatných obchodů a něco jsem změnil a teďka už skalpuju a za ten týden mám, za ten týden tak 15 bych řekl. Tady někdo píše, že to je amatérismus, že ani nejde zvuk. Mě jde zvuk úplně v pořádku teda, komplet. Jardo to píše. Jardo, možná zapni si to. Zapni si možná zvuky. Zapni si zvuk na PC. Zapni si zvuk, Jardo, tam je taková kolonka. Tak teda ty osobně se stavíš ke kryptoměnám hodně pozitivně. Myslíš, že teda budoucnost to má? Že už to dno Bitcoin trefil. Jak se stavíš k Bitcoinu jako uchovateli hodnoty a celkově? Co si myslíš o Bitcoinu? Může třeba vylézt na 100 000 dolarů? Někteří prostě očekávají. Já si myslím, že čím víc lidí půjde prostě do té hry a do Bitcoinu, jakmile
směnárny to všechno zvládnou, tak noví zájemci o Bitcoin prostě tady budou a budou to chtít koupit, přece jenom ti nováčci prostě hypujou tu cenu, takže jak to půjde zase nahoru. Oni do toho jen tak nevstoupí, ti nováčci, protože oni jsou už, jak kdyby mají prostě bolavé rány na sobě, ti, co koupili na vysoko, prodali dole, tak si říkají, že Bitcoin nefunguje, ale ti, co tomu věří, ti, co sledují ty grafy, tak a vidí malinko do budoucnosti, tak si říkají, že to prostě tady bude, že už jako nepřijde zase. A že by zrušili takové kryptoměny a všechno šlo zase přes papíry, že? Protože když se pojáme na Venezuelu, jak to vypadá, tam si za hromadu papíru člověk nekoupí ani párek v rohlíku. Takže to krypto tady prostě bude a uchovatel hodnoty Bitcoin. Jo, jako určitě hodlujte Bitcoin, za to si pak koupíte všechno možné, helikoptéru, barák, zabezpečte svoje děti. Každopádně některé státy, kde je vysoká inflace, jako jsi zmínil právě Venezuela, Nigérie a prostě celkové státy třeba Jižní Afriky, Jižní Ameriky, který typicky trpí v rámci krizí na vysokou inflaci, myslíš, že jim může pomoct jakoby Bitcoin? Asi jsi už na to odpověděl. Ano. Myslím si, že... OK. A co říkáš na kryptoměny, které vydávají sami státy? My jsme se ani nedomluvili na takových otázkách. Co kryty dávají samotný státy? Jo? Jako myslíš Venezuela, jo? To jich, co to je? Proto nebo Pedro? Pedro, ty vole. Jako, možná to pomůže, možná ne. Já se moc nedívám na ten fundament. Na ten fundament mám prostě lidi v týmu, já jsem trader. Já traduju, co se hýbe. A ten fundament mám zjištěný u těch top coinů, ale říkám, abych takhle řešil extra věci. Já to právě taky nevím, protože tě zeptat tebe. Vůbec, jako je, já jsem trader, co se hned to traduju. Jasný, to je jasný. Takže swingový obchody, scalp trading teďka pro tebe. Z Mariana Horňáka si tady vlastně zmiňoval, který u nás taky na live tradingu vlastně se věnujeme. Co se učíte hlavně na tom tradingu u tebe? Ty, já tam mám, protože někdy mám prostě lidi, co mají třeba problém jakoby vybrat vůbec Bitcoin z Bittrexu, a tak s nimi je to takový těžší, takže rozebírám prostě komplet základy, ty svíčky, supporty, rezistence, breakouty, breakdowny. Takže taková půvička, jo, zatím. Pak jdeme grafy, šablony, pak prostě indikátory, pak se tam, pokud se stihne čas, nebo pokud ten člověk opravdu mu to jde do hlavy, tak harmoniky, harmonické paterny, jako bearish karty a tak dále. A já zase nejsem velký fanoušek indikátorů, takže u mě neuvidí člověk moc indikátorů, já používám tak 3, maximálně 4. Není na to mít prostě holograf, ty svíčky, pár indikátorů a hotovo, protože ty indikátory se neudělají za tebe ten trade. No tak indikátory sami o sobě jsou zpožděný, že jo? I když tam dáš nějaký momentum, tak stejně to prostě není přesný, stejně ti to bude dávat falešní vstupy, výstupy. A já třeba taky osobně vůbec nepoužívám žádný indikátory, já používám jenom čistý graf, čistě jenom objemy. Já vím, tam vždycky uděláš, ty vždycky z toho grafu uděláš omalovánky. já si to udělám omalovánky, mi to stačí. No. A já myslím, že to je dneska asi všechno. Chtěl bych si ještě něco říct na závěr, nějak pozdravit lidi nebo dát něco nováčkům, kteří tě teďka sledují, protože před rokem vlastně jsi byl taky nováček v kryptoměnách. Čím víc do toho dáte, tím prostě víc dostanete. Asi takhle, čím víc se tomu budete věnovat, kdo hledá, ten najde, kdo prostě nechce, hledá výmluvy, kdo chce, prostě hledá způsoby. Já jsem takový člověk, když si něco prostě řeknu v hlavě, tak to tak prostě je. A jdu potom tvrdě, ať to byl prostě fotbal, ať to byl bojový míň, ať to byl bodybuilding, šipky, ať to byl prostě trading, tak prostě člověk musí jenom obětovat něco a jít naplno do toho. Pak to přijde samo. Ono ne, nadarmo se říká, že vlastně profesionální tradeři, kteří jsou kvalitní, konzistenčně ziskoví, tak jsou buď psychologové nebo vrcholoví sportovci. Psychologové kvůli tomu, že znají svoji hlavu, a vrcholoví sportovci, protože mají disciplínu. Ano. Tak, já jsem rád, že jsme tady Míšu měli. Trošku se omlouváme za ty technické problémy, opravdu jsme nečekali, že nebude slyšet zvuk přes tyhle ty 3 softwary. A trošku jsme to udělali komplikovaně, já vím, že někteří si budou stěžovat, že se sem nedostali. Já jsem rád, že jsme tady uzavřená skupina, já to teďka nahraju na YouTube a bude to asi do Míšovo skupiny i do naší skupiny Crypto Kingdom. Já jsem rád, že jsem tady Michala Mel a děkujeme za pozornost, mějte se. Ahoj. Taky díky, Honzíku. Čágo.